Otec Vilém měl v Pelhřimově cukrárnu s kavárnou. Vedl rovněž místní ochotnický soubor Rieger a přesvědčil syny. Lubomír, Oldřich 1924 až 1986, Dalibor 1930 až 1947, aby v něm pracovali, spolu se svým bratrem Oldřichem a dalšími vrstevníky, jako byl Otto Markrejča nebo Jiří Lír, který byl mimochodem jeho spolužákem ze školy. Založili v Pelhřimově ochotnické dramatické studio mladých. V roce 1945 byl jedním ze zakladatelů divadla Satyry. V letech 1950 až 1990 byl členem souboru městských divadel pražských. Od roku 1996 vystupoval v divadle ABC. Mezi jeho nejznámější televizní i filmové postavy patří Děda Potůček z českého televizního seriálu Tři chlapy v chalupě, plus dalších dvou na něj navazujících filmů. Dále rozhlasová a televizní postava Popleteného pana Hluství z Háka nebo postava cirkusového klauna Cibulky z českého filmu Šest medvědů s Cibulkou. Z divadelních rolí lze, mimo jiné, připomenout velice úspěšné divadelní představení Charlieova teta z divadla ABC, které bylo v roce 1969 převedeno i do podoby televizního filmu. Manželka Věra, Ros, Kittlerová, byla tanečnice, dcera Taťána je překladatelka, syn Lubomír vystudoval FAMU.